Want to welcome everybody today. Chtěl bych všechny přivítat dnes Wish you all a happy Sabbath. a popřát všem požehnanou And everybody sobotu who's joined us online. a všem, co se připojili online. If everybody could remain seated. Jestli všichni můžete zůstat posazení a pojďme se pomodlit. Holy God, we thank you that you are with us today. Svatý Bože, my ti děkujeme, že tu jsi s námi dnes. We thank you that we have the privilege of being here with you. A že máme to privilegium tu být Be with us and bless s us tebou. Buď s námi a požehnej as we nám, continue to study your word. jak pokračujeme ve studiu tvého In slova. Jesus' name, amen. V Ježíšově jméně. Amen. Study number 6. This is the third of my presentations. Toto je studium číslo 6 a toto je třetí moje prezentace. In yesterday's class, Ve včerejším went to studiu Isaiah chapter 46. jsme šli do Izajáše, kapitoly 46. And I think it's fair to say that there was some confusion, or at least questions, on the structure of that chapter and verse. Řekl bych, že tam byly nějaké zmatky ohledně té struktury té Why did we go kapitoly. to Isaiah 46? What drew us there? Proč jsme šli do Izajáše 46? Co nás tam vedlo? We're in Revelation chapter 13 and 17. Jsme ve Zjevení 13 a And 17. You are required to understand the structure of those chapters. A je třeba, abyste porozuměli těm kapitolám, těm How strukturám, The repeating kapitol. story is laid out to us. jak opakující se příběh nám je tam dán. There is a singular view from the beginning to the end, which I've called a panoramic view. Je tu jeden pohled od začátku do konce, který nazývám jako And there's a panoramický pohled. dispensational view. A pak ten dispenzační, You can read in the verses themselves že můžete číst v těch that verších, you're at a specific point in time, ale jste ve specifickém which I'm bodě, saying by definition means it's a dispensational view of the story that's being given. což já říkám, že je definicí toho příběhu, který je dán. We didn't go into any great proof, Nešli jsme do nějakého velkého but jako as you read potvrzení both chapters, nebo evidence, ale když you čtete can obě see kapitoly, that the point at which you are at tak uvidíte, že ten bod, v kterým jste, is neither the beginning nor the end. není ani začátek, ani konec. So if this was the beginning, this was the end, No pokud toto byl ten začátek a toto ten konec, in both stories, v obou příbězích, Revelation 13 and 17, Zjevení 13 a 17, we are here jsme tady, in the middle somewhere. uprostřed, někde uprostřed. So I call this past, present, and future. Takže jsem to nazval minulost, přítomnost a budoucnost. Both chapters have the same structure. Obě kapitoly mají stejnou strukturu. And because we're here in the middle, A protože jsme tu uprostřed, we know that there are these repeating concepts or patterns in this story that's being given to us. tak my víme, že tam jsou tady ty opakující se vzorce v tom příběhu, který nám byl dán. Yesterday, I chose to call this 1, 2, and 3. Včera jsem si vybral, že to nazvu 1, 2 a 3. You can call them 3 waymarks Můžeme to nazvat 3 or milníky, 3 points in this story, nebo 3 body v the tom beginning příběhu, and the end of the story,
and somewhere in the middle. Začátek a konec toho příběhu a někde uprostřed. And I asked the question, Zeptal jsem se na why were otázku, these chapters structured in this way? proč tyto kapitoly byly dány do takovéto So as struktury. we were trying to understand the answer to that question, A jak jsme se snažili porozumět odpovědi této otázky, it seemed prudent to me that we would go to Isaiah 46 to help us. tak se mi zdálo rozumné jít do Izajáše 46, aby nám s tím pomohla. And someone gave us the verse. Někdo nám dal tento verš, So that's why we went to Isaiah. takže to je to, proč jsme šli do Izajáše. Someone asked me that question specifically, so hopefully that answers the sequence of events that took us to Isaiah. Někdo se mě na tady to zeptal specificky, takže doufám, že vidíme, že tady to nás dalo v těch sekvencích k Izajášovi. Any questions on that? Jsou tu nějaké otázky ohledně tohoto? When I asked people here to try to explain how Isaiah works and why it's done this way, Když jsem se zeptal lidí tady, jak Izajáš funguje a proč to je uděláno takto, we struggled initially to give adequate answers. tak jsme v závěru měli problém dát dobré odpovědi. So there are certain characteristics that you need to understand in order for this to work. Takže jsou tu určité charakteristiky, kterým je třeba porozumět k tomu, aby toto fungovalo. If you remember, it was towards the end of the study Pamatujete si, bylo to ke konci toho studia, that we made an important point, or we came to hopefully some kind of agreement. že jsme došli k určitému bodu, nebo jsme došli k nějakému souhlasu. So we redrew the line to look more like this. Takže přemalovali jsme ty linie a vypadalo to takhle nějak. And we said, in order for this to work, A řekli jsme, k tomu, aby toto fungovalo, points 2 and 3 need to be close together. tak bod 2 a 3 musí být blízko k sobě. And the reason for that A důvod pro tohle, is because points 1 and 3 protože bod 1 a 3 were too far apart. byly příliš daleko od sebe. Does anybody have any questions on that? Má někdo otázku ohledně tohoto? Cobus wanted to give an example from Acts 27. Někdo nám chtěl dát příklad Kobus? ze skutku 27. And I didn't let him do that. A nenechal jsem ho to udělat. And perhaps I didn't explain well why not. A možná jsem nevysvětlil dostatečně dobře, proč jsem to If you have to nedovolil. go to an example to explain your thesis, your idea, Pokud musíš jít k tomu, aby si vysvětlil svoje nápady nebo myšlenky, you will end up getting into a problem, and you're almost certain to make a mistake. do jiného verše, do jiných kapitol, tak určitě uděláte chyby. Because some kind of bias or prejudice or preconceived idea will enter Protože- into your model. Nějaké předsudky, předpojaté nápady vás dostanou This is why ke špatnému modelu? Nebo you shouldn't be tohle je using proč? even media articles to prove what you believe. To je, proč bychom neměli používat ani mediální články k tomu, k čemu věříte. They can be used as secondary or tertiary witnesses, but you can't use them initially. Můžete je použít jako druhotné nebo jako třetí svědky, ale nemůžete je použít původně. So eventually we did go to an example because I think people weren't getting how this works.
Můžete jít do příkladu, protože jinak lidé asi nepochopí, jak to funguje. Hopefully you'll all remember Jak si that we pamatujete, went to the story of Daniel 3. šli jsme do příběhu Daniele 3. So we had Daniel 3 as the beginning, Takže jsme měli Daniele 3 jako začátek, which is the image of the beast, což je obraz the statue šelmy, of Nebuchadnezzar. socha Nabukadnezara. I used that term Použili jsme tento because termín of my own biases, kvůli mým vlastním because I think I understand Revelation 13, biases. A myslím si, že rozumím zjevení because 13, the term image of the beast isn't found in Daniel 3. It's not at the beginning, it's at the end. protože ten termín znamení šelmy není najítý v Danieli 3. Není to na začátku, Do je we to agree na with that? konci. Souhlasíte s tím? It's a term that comes from Revelation 13. Je to termín, který přichází ve zjevení 13. So just to do all that's on the board now, Takže když budete dělat tady to, co je na tabuli teď, which direction have we gone? jakým směrem Have jsme we gone šli? from declaring the end from the beginning, Šli jsme k tomu, že jsme určovali konec or od declaring the začátku, beginning from the end? anebo jsme určovali ten začátek od konce? First option or second option? Je to první možnost nebo ta druhá možnost? Put your hands up if it's the first option. Put your hands up if it's the Ruku second nahoru, option. pokud to byla první možnost, Okay, ruku so nahoru, pokud druhá. hopefully the one person that said it was the first option Takže doufejme, že ten člověk, který řekl, že to byla ta první možnost, will be able to explain. bude schopen to vysvětlit. Isaiah says, Izajáš říká, sometime in the past, někdy v minulosti, the beginning, ten God said začátek, na something. začátku, Bůh něco řekl. And what God said, A co Bůh we'll řekl, call it a prediction nazveme to or jako prophecy. God předpověď says nebo something will proroctví. happen, Je to něco, co se stane. and that prediction comes to pass at the end. A tato předpověď se stane až na konci. So there's a prediction, Takže máme předpověď. and what would be the end? What would we call that? Jak bychom nazvali ten konec? Shout out one word. Zařvěte na mě Fulfillment, jedno good. slovo. Naplnění. Dobrý. There's a prediction and there's a fulfillment. Takže je tu předpověď a je tu naplnění toho. So at that stage, it's relatively straightforward. Takže v tomto momentě to je In the jednoduché. specific example that's given in Isaiah, Je to specifický příklad, který je dán v Izajáši. this prediction, I'm Tato not going to ask předpověď. what it is, Nebudu se ptát na to, co to je, but who's giving the prediction. ale kdo dává tu předpověď. I'm assuming we generally know, so you can just shout out that answer, one word. Hádám, že všichni víme, takže zařvěte tu odpověď jedno Who slovo. is giving the prediction? Kdo dává tu předpověď? Nobody knows? Someone Nikdo said? neví? Někdo něco řekl? Which one? Jaký? Shout out louder. Zařvět to hlasitěji? Someone said Daniel? Někdo řekl Daniel? Who was alive first? Daniel or Isaiah? Kdo byl první naživu? Daniel nebo Izajáš? Isaiah? So it couldn't Izajáš? be Daniel. Nemohl to být Daniel's not Daniel. even born yet, I don't think. Myslím si, že Daniel se snad ani Someone nenarodil else. v té době. Někdo další? We talked about it this morning. Mluvili jsme o tom dnešní But ráno. he already knew. On už to věděl. So I assumed this is not a new study.
Takže hádám, že toto So when není it nové was first studium, taught many years ago, ale když to poprvé bylo učeno před spousty lety, the teacher directed the students to the actual passage that's the prediction. učitelé vlastně nasměrovali ty studenti přímo k té pasáži, která byla tou This Moses, can předpovědí. someone tell me the book? Je to Mojžíš, může mi někdo říci, jaká kniha? I'll ask another question. Zeptám se na What is další the otázku. prophecy Co je to that proroctví, Isaiah is directing us to? ke kterému nás Izajáš nasměrovává? Punishment. So let's Potrestání. go back to the book. Takže pojďme zpět do té knihy. Which book? Jaká to je kniha? Deuteronomy. Deuteronomy. Okay, so in the book of Deuteronomy, Takže v té knize Deuteronomy Moses is going to predict, Mojžíš dá předpověď, despite all of these good things that God's going to do for you, has done for you, navzdory všech těch dobrých věcí, které you're Bůh going to break the dělá covenant. pro tebe, Vy porušíte smlouvu. When that happens, když se you're to going to get stane, punished. tak budeš So it's in potrestán. Deuteronomy that prophecy is given. A to je v Deuteronomy, kde je toto proroctví dáno. So that's what Isaiah 46 is. A to je to, co je Izajáš 46. Standard Protestant view. Standardní protestantský pohled. So we're going to do something very different A my uděláme něco velmi in the jiného movement. v hnutí. We're going to change the words of the verse, My změníme slova toho because verše, this verse says protože tento verš řekl, God sees everything right from the beginning all the way through history to the end. Bůh vidí všechno, od začátku, skrze té historie až do That's what konce. the verse actually says. To je to, co ten verš vlastně A říká. prediction and a fulfillment. A ta předpověď a We to don't do naplnění. that. My to neděláme. What do we do? Co jsme udělali? When we say Alpha and Omega, Když říkáme alfa a omega. and someone used in a question, I think it was yesterday, said the line of restoration. Myslím, že včera někdo použil termín linie And I said, obnovení. what is that? A já jsem řekla, co je to? And the person said, A ten člověk odpověděl, line of restoration is, a ta linie obnovy je, the person said, so ten člověk to Shout out. řekl. whoever Zařvěte you to. were, Ať to byl kdokoliv. I'll give you a clue. Begins with an E. Dávám nápovědu, začíná to s M. Eden to Eden, thank you. Od Edenu k Edenu, So děkuji. we turn Isaiah 46 into like a Eden to Eden model, Takže jsme převrátili Izajáše 46 do which modelu isn't just a od Edenu prediction k and a Edenu, fulfillment, is it? což není jenom vlastně předpověď a naplnění, že? So I'm going to do this and say points. Takže udělám toto a řeknu, že to ukazuje. There's a prediction and it's going to point to the fulfillment. Je to předpověď a ukazuje to, směruje to k tomu naplnění. We don't say the beginning points to the end. My neříkáme, že ten začátek We say směruje they're ke equal. konci. My říkáme, že se to rovná. Eden and Eden, they're the same thing. Eden a Eden jsou So to there's stejné something věci. at the beginning Takže je tu něco na that začátku, looks the same as the end. co vypadá stejně jako ten konec. And that's different to a thus saith the Lord of verse 10. A je to něco jiného, než tohle řekl Pán toho verše 10. Are we okay with that? Je to takto v pořádku? Except Curtis. Něco s Curtisem? So
the verse says one thing, Takže ten verš říká jednu věc. and I get the logic, what we do. I understand that. A rozumím té logice toho, co děláme, rozumím But what tomu. steps do you go to reinvent the verse into that? Ale skrze jaký kroky jdeš k tomu, abychom mohli udělat tohle? So I was careless when the way I just expressed it now. Takže byl jsem takový, nestaral jsem se o to dobře, když jsem to takto vyjádřil. A clever person Chytrý could člověk actually read the King James words and get what we do. Chytrý člověk by vlastně četl ty verše v King James verzi a bylo by tam vidět, co jsme Perhaps I udělali. was being overly kind to a Protestant view of this. Možná jsem byl příliš milý k protestantskému pohledu na toto. In reality, I don't think you need to manipulate the words that much to get to where we were. Ve skutečnosti ty slova není třeba moc manipulovat k tomu, abychom se dostali tam, kde jsme. Okay. So we just did Eden to Eden, Takže jsme udělali od Edenu k Edenu. but we're in Revelation. Jsme So ve what do we want to zjevení. do? A co tedy chceme Not in the dělat? Eden to Eden in Revelation. Co můžeme dělat od Edenu k Edenu We're ve not in zjevení? Isaiah now. Nejsme už v We've Izajáši. just used Isaiah as a template and a model. Izajáše používáme jenom jako takový vzor nebo model. What would we put now? Revelation 13, 17. A teď jsem dal mezi zjevení 13 nebo 17. Let me check. Before Podívám se I send první. you on a wild goose chase. Just make sure that we can get it. Musím se ujistit, že to můžeme udělat. So did you say something? I'm hoping someone else will. Někdo něco řekl? Just the two words with the same Jenom- word. Jenom slova, stejná slova. Nobody wants to even have a guess. Chce někdo mít jenom třeba jako to zkusit Just tell me odhadnout? it'll be one word. Just shout out one word. Bude to jedno the slovo. question again. Každý to jedno slovo. Ještě jednou tu otázku? Isaiah 46, Izajáš 46. a basic reading says it points to. Jednoduché čtení říká, že to směruje The k tomu. beginning points to the end, Že ten začátek směruje ke which is konci, prediction and fulfillment. což je předpověď a They're naplnění. not the same thing. Nejsou to stejnou věc, není to stejná věc. I'll put they. Dáme sem oni. They say this. Oni říkají toto. We say it's equal. My říkáme, že se to rovná. Because when we read the verse, we can read verse 10 and we can see equals. Protože když přečteme si ten verš 10, tak to přečteme a vidíme, že se to rovná. If you can't see equals in the verse, you can't do any of this. Pokud nevidíte to, že se to rovná v tom verši, tak nemůžete udělat nic z toho. So I'm laboring the point Takže poukazuje na tu because it's not pointu, sufficient for us to just say we understand what the end looks like. I want us to know how we do that. že nemůžeme jenom říct si, že ten konec tak vypadá. Já chci vědět, jak to uděláme. And whether you realize it or not, a lot of what we understand today, what we teach, is built upon these concepts, these models. Ať si to uvědomujete nebo ne, většinu z toho, co dnes učíme, je budováno na tomto So modelu. when you do equal, so when Elder Tess did Eden to Eden, she's doing all of this, even if she didn't know she was doing it, or if she didn't explain it to you. Takže Elder Tess, když dělala od Edenu k Edenu, tak dělala toto. I když vám to třeba nevysvětlila, že to dělala, tak to bylo toto. I believe she understood what she was doing, but she didn't take the opportunity to explain it.
Věřím tomu, že věděla to, co dělá, byla si toho vědoma, ale nevysvětlila, That's not what her role co was. dělala. To není to, co So, bylo její Eden to rolí. Eden. Takže od Edenu k Edenu. Give me one from Revelation 17. Dejte mi to ze Zjevení 17. Just one word. Jedno slovo. Like Eden, Eden. Eden, Eden. Okay, give us a verse. In Nebo chapter dejte 17. verš ze Zjevení 17. Verse 8. I don't know what Verš verse 8 8. says, but Někdo řekl verš 8, nevím, co to říká, ale verse 8. verš 8. So if you were going to say verse 8, Tato, what's the word? Pokud řekneš Zjevení 8, tak mi řekni, co je to slovo. I'm trying to get there myself now. Snažím se to pochopit sám teď. Curtis can How do you know it was verse 8 if you don't know what the word No. was? Jak můžeš vědět, že to byl verš 8, když nevíš, jaké bylo to because slovo? of Doesn't matter. That doesn't matter. Tell me what the word is. Ale to je jedno, jen mi řekni, jaké je to slovo. no, I was just guessing, but then let me try. It was a bad Já jsem guess. to hádal, ale Okay, let me zkusím. try. Bylo I to think, it's špatný a odhad. One word. was. Chci jen jedno slovo. Was. Was. Yes. So you want me Že to put bylo. was? Jakože bylo to. Did it? Yes, it's beginning and the end. Was and is. Was and is, yes. Who's speaking? It's me. I'll say that was and is. Říkám, Is? že One word. Bylo you want a je one to. word. Okay. Because he's changing his mind. Someone over here had their hand up. Ten mění svůj názor, někdo jiný měl So tady I'm ruku going to nahoře. erase those. Just one word. Chci toto vymazat, jenom jedno slovo. Beast. Beast. Šelma. So beast to beast. Od šelmě k šelmě. I thought she was laughing. Ona se smála. Verse 5. Verš 5. Babylon Babylon to Babylon. a Babylon. Verse 5. Verš 5. On her forehead was the name written, Mystery Babylon. Na jejím čele bylo napsáno jméno Okay? Tajemný Babylon. Jsme s tím v pořádku? If you're happy with Babylon to Babylon, I want to just, I'm not, it wasn't a big point. Takže pokud jste spokojení There may s tím be od others, it's Babylonu not k a big Babylonu, point. není to velká pointa, možná back? tu bude něco There's dalšího. 2 hands. Tady vzadu máme 2 ruce. No. The Ne. microphone. S mikrofonem. Oh, I was asking if you can please repeat the question. Yes. Ptala jsem se, jestli by si mohl prosím For whom? zopakovat tu otázku. Ano, For Pro me koho? and others who didn't get it properly. pro mě a Okay. další, co to nepochopili Because you both had pořádně. hands. I wasn't sure if you heard something. So Isaiah 46 says there's a prediction and there's a fulfillment of the prediction. Takže Izajáš 46 říká, že tu je předpověď a naplnění In the future, předpovědi. you're going to be really bad and God's going to punish you. V budoucnosti budete hodně špatní a Bůh vás potrestá. Useful. It's useful, but A not je particularly nápomocné. helpful. Je to nápomocné. Ne, je to If we could understand the užitečné, ale verse to ne mean vyloženě nápomocné. the beginning looks like the end, becomes very useful.
Ale když vysvětlíte, že ten začátek vypadá jako ten konec, tak to je velmi užitečné. Start again. Začni Start znova. again. So if we could say that the beginning actually looks like the end, it's not just predicting the end, Takže když vysvětlíme, že ten začátek vypadá jako konec, ne, že jenom to předpovídá, že then vypadá the jako verse ten konec, becomes really useful. tak ten verš je velice It's a methodology or a užitečný. technique that you can take anywhere with you, Je to metodologie nebo technika, kterou můžete vzít kamkoliv s and sebou. you can open up any concept or any verse or any story. Můžete otevřít jakýkoliv koncept, jakýkoliv verš, jakýkoliv příběh. So we go from points to beginning points to the end, and makes it the beginning equals the end. Takže my jdeme o to, že začátek směřuje ke konci, my jdeme k tomu, že začátek se rovná tomu konci. I gave you an example that Elder Tess used, Eden to Eden. Dal jsem příklad toho, co starší test použila od Edenu k I Edenu. want to remind us. A chci nám We say připomenout, Elder Tess did that. my říkám, že starší test to If udělala, you've been in this movement any length of time, you know that we used to teach this long before. ale pokud jste v tomto hnutí nějakou delší dobu, tak byste věděli, že jsme toto učili ještě dlouho předtím. He just took an old study and tidied it up and refined it. Takže jsme jenom udělali poznámky, a trošku jsme to Which you're poupravili a required to do to předefinovali. make sense of them. A je nutno, abychom z toho udělali, aby to dávalo smysl. And then I asked, can we come up with one? A pak jsem se zeptal, jestli můžeme přijít s něčím And I my. think a good one in the study that we're doing is Babylon to Babylon. A myslím si, že je to dobré. V tom našem studiu by bylo od Babylonu k Everybody okay Babylonu. with that? Je to takto So v if I were pořádku? to just throw something into this mix, Takže když já bych jenom přihodil něco do tohoto mixu, so we've got this arrow tak máme tuto šipku, that points the beginning to the end. která poukazuje od začátku ke konci. And then what you can do Pak, co byste mohli is to say udělat, if the beginning is the same as the end, je říci, že ten začátek je stejný jako konec, we developed this even further in the past, tak jsme toto rozvinuli ještě dále v minulosti and we said it's the daily a řekli jsme, že je to or the ustavičná continual. nebo pokračující. If we're okay with that. Je to We takto v know pořádku? specifically Víme specificky, that this is the woman. že toto je ta This is a žena. really old study that was done. Tohle je opravdu staré studium, které bylo uděláno, So the woman takže ta žena is the daily. je ta ústavičná. She's Babylon at the end, she's Babylon at the beginning. Je Babylon na konci, je Babylon na začátku. And if you're willing to see it, Pokud jste ochotní to vidět, the statue of gold tak ta socha ze says zlata that it's Babylon all the way through. říká, že to je Babylon Okay. celou dobu So skrze that's to. why we did that. That's okay. Takže to je, proč jsme to udělali, ano? You have to be able to see or know that number 2 and number 3 have to be close to each other. Je třeba, abyste věděli, že číslo 2 a 3 jsou blízko k sobě. Otherwise, these rules don't work. Jinak to nefunguje. Number 1, Číslo when we 1, do Eden to Eden or Babylon to Babylon, it sounds really good, když děláme od Edenu k Edenu nebo od Babylonu k Babylonu, zní to velmi, velmi dobře, but it's really easy to make mistakes. ale je velmi jednoduché dělat chyby. We still use the term Sunday law. My stále používáme termíny jako nedělní zákon We know there's no law and there's no Sunday. a víme, že tu není žádný zákon a žádná neděle. So, I was asked a question. Takže jsem se zeptal na otázku In the past, v minulosti, last week past, minulý týden v we used minulosti, to say that the message or the test is about equality. jsme říkali, že to poselství nebo ten test je o rovnosti. When did that change?
Kdy se to změnilo? That was the question. To byla ta Because otázka, it's clear now protože that teď we je don't even talk jasné, about equality anymore. že už ani nemluvíme o We talk rovnosti, about mluvíme o elections. volbách. Got these 5 people talking about politics and elections. So something must have changed in the movement. Máme těchto 5 lidí, co mluví o volbách, takže něco se muselo změnit ve hnutí. And nobody told the person. A my jsme Nobody teď told them řekli, that we'd changed our message. řekli nebo co was the řekli, question. že jsme změnili poselství. To byla ta otázka. Is that correct? Je to tak správně? So the problem is, Takže problémem if je, you don't understand pokud nerozumíte the relationship between 2 and 3, vztahu mezi 2 a 3, the necessity of having a structure that works that way, tu důležitost té struktury, že to funguje takhle, when you get to number 3, když se dostanete k you číslu won't 3, know that you're there nebudete vědět, že jste tam. because we don't know if our test is elections or equality or what. My nevíme, jestli ten test jsou volby, rovnost nebo co to je. So we need something to help us. Takže potřebujeme něco, co by nám pomohlo. I don't want to make number 2 a specific waymark. My nechceme udělat z čísla tu 2 can. specifický milník. And it could be a different waymark depending on the point that you're making. A mohl by to být jiný milník. Záleží na té pointě, na kterou poukazujete. What I want us to see Ale chci, abychom is viděli number 2. číslo 2. When is it? Kdy je to? Let's answer that. A odpověďme present. na to. V přítomnosti. When I say today, Když říkám dnes, it's not literally today, we know that. není to doslovně dnes, víme to. So number 2 has to be in the present Takže číslo 2 musí být v přítomnosti and it has to be close to number 3. a musí to být blízko čísla 3. So close Dostatečně blízko, that you can see something about 3 already. byste mohli vidět něco ohledně té 3 už nyní. So it has to be today Takže to musí být dnes and it has to be close to number 3. a musí to být blízko čísla Otherwise it 3. won't work. Jinak to nebude fungovat. And then what you see today A pak to, co vidíte dnes, is telling you vám říká about the future, něco o budoucnosti, which sounds very similar to 1 co zní velmi podobně číslu 1 and its relationship to 3. a tomu vztahu ohledně čísla 3. So we discussed that. Takže my jsme to rozebrali, What we weren't clear about, ale co nám nebylo jasné which we should already know, a co bychom měli už we vědět have a line, dávno, 3 waymarks. tak máme linii a 3 milníky. Where should we have started? Kde bychom měli začít? That's all I drew. Where would you start? Kde byste začali? We didn't do it that way because I asked questions. Neudělali jsme to tímto způsobem, ptal jsem se na When otázky. we ask questions, we get gaps in our knowledge base. A když se ptám na otázky, tak jsou tam mezery v těch So, znalostích. This is where we should have started. Takže tohle je, kde jsme měli začít. Need some help? Potřebujete nějakou pomoc? What is this? Co je tohle? It's a line. Je to linie? It's a sequence, which is a structure. The sequence, Je to The structure. sekvence a struktura. what is it
What the two words? What is it a sequence of, or what is it a structure of? A čeho to je sekvence, nebo čeho to je struktura? It's a sequence or the structure of something else. It's a Je to repeat. sekvence nebo struktura A repeat? něčeho jiného? So what I want is once I draw this, Takže když toto namaluji, and you need to know this, tak vy musíte vědět, is you realize that this is a story. že uvědomíte si, Does že toto everybody je know this is a příběh? story? Víte o tom, že to je příběh? That's what lines are, stories. To je to, co It's a story dá of na lidi what? naše příběhy. Příběh That's čeho? what you need to know. What is the story? To je to, co musíte vědět. Co je ten příběh? Otherwise, 1, 2, 3 don't really do much for you. Protože jinak 1, 2, 3 pro vás moc toho So I call it a neudělá. story. Takže nazývám to What else can příběhem. we call it? Co dál můžete nazvat? Because people think differently, Lidé nad tím myslí, or sometimes the word přemýšlejí story rozdílně. wouldn't be appropriate. A někdy slovo příběh není, So this line is a story. není dobré použít, takže tato Another linie, word to je we might příběh. use. A jiné slovo, které bychom mohli použít, Shall I? History. historie. If someone said history, I'd want to know the history of what. Když někdo řekne historie, chci vědět historie čeho, All I need to do is just do that. protože jinak před to dám jenom to History. It's historie. history. So history is a story. Takže historie to je vlastně ten příběh. So I'm going to use the word theme. Já použiji to slovo téma. What is the theme of this line, or what is the story about? Jaké je téma této linie, nebo o čem je ten příběh? Okay, so we're doing Daniel 3, Takže my děláme one Daniele we 3. spoke about yesterday. O tom jsme mluvili včera. You can either, whatever works good for you, you can story or theme, however you conceptualize it. What is this story or this theme? Takže ať si to jakkoliv řeknete, jestli to je příběh nebo téma, čeho je to How příběh, can we nebo čeho je define to the téma. story or the theme? Jak můžeme definovat ten příběh nebo téma? So, the question was, how do we know what the theme or the story is? Takže otázka zněla, jak víme, jaký příběh nebo jaké téma And to je. where are we? A kde jsme? In Revelation Ve 17 Zjevení or 17 13. nebo So 13. we want to look for a theme Takže chceme se podívat na or téma a story. nebo příběh. Yes. Ano. So that's why I said when you have a line, you need to know what the story is or the theme of that line is. Takže když jsem řekl, že máme linii, tak se musíme podívat na ten příběh nebo téma, čeho to So it's in je. your notes because we did yesterday. Linie. Revision. Je to ve vašich poznámkách, protože jsme to udělali včera. You're looking at your notes. Podívejte se na Good. své poznámky. Someone besides Cobus. Všichni kromě Kobuse. Go ahead with the mic. Můžeš s Is it power mikrofonem? struggle? Je to taková, Again, sorry. Power struggle. Power struggle. jakoby, jak to Remember we vysvětlit? spoke about that? Is Takový that what you were going to say, Cobus? boj těch nevím, jak So we vysvětlit. can call Power it, we'll struggle. start with power struggle. Takový boj mezi těmi, I'm not going to go into the details of it. já nevím, jak to vysvětlit. Nepůjdeme do detailů tohoto. So Elder Takový Shemaine boj said o moc. she thought that the idea of power struggle was Daniel 3. Takže Šimen vysvětlila, že ten nápad toho boje o tu moc Is by she correct? bylo
Byl Daniel 3, myslím, Yes. 3. Je to správně? Ano. So when we get to the stage where we're at now in our experience, Takže když se dostaneme do té stáže, kde jsme teď v naší it zkušenosti, becomes really difficult to know where to start a study. tak je velice složité, kde začít studium. Because what you'll find is most of the time now we'll do it backwards. Protože přijdete na to, že většinu věcí teďka děláme Because zpětně. we know the answers. Takže my víme odpovědi, We're just playing games to fill in data. a hrajeme jenom hry, jak vyplnit data. So I said Revelation 17 and she says, I thought we're doing Daniel 3. Takže já jsem řekla zjevení 17, a ona řekla, já myslela, že děláme zjevení Daniele So, 3. We worried about the end of the world. Takže mluvili jsme o And is konci Daniel světa. 3 about the end of the world? A je Daniel 3 o konci No. světa? Ne. It's a story about 3 men Je to who are příběh o 3 threatened mužích, with death. kterým je vyhrožováno smrtí. Revelation is definitely about the end of the world. It tells you that. Zjevení je rozhodně o konci světa, to vám to tam říká. So we're in Revelation 17. Takže jsme ve zjevení Which 17. verse? V jakém verši? Someone says, can you put the verse down, please? Někdo říká, můžete dát prosím tam ten verš? So put it down for them. Tak to tam pro ně napíšem. They're not going to speak anymore. So we're in verse 5 Jsme ve verši and we 5 found the word what? a našli jsme to slovo, We found jaké? Babylon. Babylon. So we start in the book of Revelation. Takže začali jsme v knize zjevení, Then we go to Revelation 17. šli jsme do zjevení Then we go 17, to verse 5 do verše 5 and we see Babylon. a vidíme slovo Babylon. And we say, that's interesting. A říkáme, to je Babylon zajímavé. died a long time ago. Babylon umřel Babylon před died. dlouhou dobou. Babylon umřel. And then you remember in the Pak book si of pamatujete, Daniel, že v knize there's Daniel something about, je tam něco ohledně, there's something going on in Daniel. něco se tam děje v Danieli. What's going on in Daniel? Co What's se going on? děje v Danieli? So in Daniel, Takže v she said power Danieli struggle, sorry. ona řekla boj o moc. God says to the king, Bůh říká králi, what? co? What did God say to the king? Co Bůh řekl králi? Mike? Mikrofon? That Babylon would end. Že Babylon's Babylon going to end. skončí. Že Babylon přijde ke You svému will agree with konci. that? Souhlasíte s And tím? Nebuchadnezzar said, A Nabukadnezar řekl, no. ne. He said, On Babylon's řekl, going to go right to the end. Babylon půjde až nakonec. And was he correct? A měl to správně? Yes. He's Ano. correct. Má to správně. Revelation 17:5 proves it. Zjevení 17.5 to So potvrzuje. that's how you get from Revelation back to Daniel. Takže to je, jak se dostáváte od zjevení k Danieli, zpět k Danieli. That discussion between Nebuchadnezzar and God is chapter 2 and chapter 3. Tato diskuze je kapitola 2 a kapitola 3. Chapter 2 is God? No. Chapter 3 is Nebuchadnezzar? Yes. Kapitola 2 je Bůh říká ne a kapitola 3 říká Nabukadnezar ano. So we've got Daniel 2 and 3. Takže máme Daniele 2 a 3. God and Nebuchadnezzar? Boha No a and Nabukadnezara? yes. Ne a ano. So that's how we get to Daniel 3. Takže to je, jak jsme se dostali do There's a power Daniele 3. struggle Byl tam between boj two o moc gods, mezi dvěma bohy. God we serve and Nebuchadnezzar. Bůh, kterému And because my Nebuchadnezzar sloužíme a can't touch God, Nabukadnezar.
A protože Nabukadnezar se gonna nemůže touch dotknout Boha, God's citizens. ale může se dotknout božích So there's a power struggle občanů. at a human level and at a divine level, we can say. Takže je tu boj o moc na tom lidském stupni Because a na Nebuchadnezzar božím is stupni. both a human and a god. Nabukadnezar je obojí, jak člověk, So tak that's how we Bůh. get from Revelation to Daniel. A to je, jak jsme se dostali od zjevení k Danielovi. As Elder Shemaine just told us, Takže jak nám to starší Šimen it's řekla, the beginning vysvětlila, that's going to give you the theme, not the end. je to ten začátek, co nám dá to téma, ne ten konec. So there's a power struggle that we've just described, Takže je tu teda boj o moc, jak jsme to popsali. and you've already read Revelation 17, A už jste četli zjevení 17, which was Daniel 3, což and byl you already Daniel see 3. a power struggle in Revelation 17. A vidíme tam tu boj o moc i ve zjevení 17. I'm guessing. Hádám. We can look if you want to. Můžeme se na to podívat, jestli chcete. If you insist. Um, 16. Verš 16. You didn't ask me what verse it was in chapter 3. Neptejte se mě na to, nebo Ah, nezeptali jste se na to, jaký to je verš Okay, I got kapitole 3. verse 16 and 17. Takže máme verše 16 a 17. There are probably others. A jsou tu možná i 11 to další. 14, that's a clear one. Nebo ne, jdeme do verše Are 14. you happy with To 14? je takový jasnější. Okay. So 17, 14. Takže zjevení It's a 17, power struggle. 14. A ten boj o tu moc. And 16 and 17. Just both work. A 16 a 17. Okay, so all of that Takže to is všechno to show the steps that you take. ukazuje ty kroky, které We jsme skipped all of that vzali, yesterday. o kterých jsme mluvili i včera. But all that was built in, Curtis said, power struggle. To vše bylo budováno a Curtis řekl, že to je boj o moc. So the theme of this line Takže is téma a power struggle. této linie je vlastně You boj see o power moc. struggle at the beginning and the end, Je tu boj o moc na začátku i na konci. 1 and 3, 1 a and 3. A number 2. That's the číslo key. 2. To je klíčové. So you have to see this power struggle all the way through. Takže je třeba vidět If tady you tu don't, boj o you've done moc something wrong. skrze ten příběh. Jinak jste udělali něco špatně. And this is close. A toto je blízko. And what that does for you To, co to is the udělá pro power vás, struggle 3,000 years ago je, že ten boj o moc doesn't před look like the power struggle at the end. těmi lety na začátku to nevypadá jako If you want to understand boj what the o power moc struggle na at number konci. 3 is, Pokud rozumíte, jak vypadá ten boj o moc v čísle 3, you have to get close to number 3. musíte se přiblížit k číslu 3. Today, you have to see what's going on in the world Dnes musíte vidět, co se děje ve světě. what's going on in the world. Co se děje ve světě? Not literally today, but today, a couple of years ago. Ne doslova dnes, ale před pár lety. Some important things that are going on. Nějaké důležité věci, Everyone's co se dějí. talking about. Všichni o nich mluví. Elections, not elections. Volby, ne volby. Things that aren't to do with our line. Věci, které nemají co dělat s naší linií. I'll give you one. Dám vám Climate jedno. change. Změna klimatu. So was climate change a big issue?
Takže klimatická změna bylo to velká věc. I mean, it's really Byla serious. velmi Number 2, it's vážná. happening at number 2. A děje se to v Then čísle you 2. say, A pak řeknete, number 3, číslo 3, the Sunday law is about o čem je nedělní climate zákon? change. O klimatické změně. So that's why it's important to understand that you have a theme. To je, proč je důležité rozumět tomu, že máte téma. 'Cause if you go to Daniel 3, Když jdete k Danielovi it's 3, nothing about taking care of the earth. není to nic o tom, že se staráte o So- zem. There's several things that are happening. Takže spousty věcí, co se děje. Give me another one. Dejte mi další věc. Loud. Immigration. Imigrace. So, immigration is a difficult one Takže imigrace je because you've složitá, got immigrants protože máte imigranti. in Daniel 3. So, in the same way I didn't want to do elections, I don't want to do immigration because they're the real Stejně- ones. Stejně jako jsem nechtěl dělat volby, tak nechci dělat ani imigraci. Tell me something at 2 Řekněte mi něco u that dvojky, is the wrong answer, not the right co je ones. špatnou So I'm gonna put odpovědí, ne immigration tou tick. správnou. Because Pretender gave that to me. Takže dám k And I'm imigraci going to put jakože election. správně. Dám sem volby, Scobus gave that to me, but I don't want those ones. to je také správně, ale tyto One dvě more. nechci. Dejte mi ještě jednu. Pandemic. Pandemie. COVID, pandemic. It's not the beginning. It's not part of the theme. You know it's not the great test. Není to začátek, není to součástí toho příběhu, Erase není that. to součástí toho testu. It's not number 3. Vymažte to? I'm Není sorry. to číslo 3. That was for Pardon. online. Sorry. To bylo Another one? pro online lidi? Omlouvám se. In Europe, Evropa? war. Aha. Is it war? Válka. No. Válka, je to válka? Ne. There's no war going on at the beginning. Válka se děje na There's a power začátku. struggle, Je tam boj but o it's not moc, war ale není in the to way we válka. understand war to be. Tak, jak my rozumíme válce. So Mm, you have yes. to get to a place today Takže musíte se dostat na místo dnes, that the 10 things that are happening in the world, že těch 10 věcí, které se dějí ve světě, that you pick the right ones. že vyberete ty správné. We'll stop here because there are plenty other ones. Tady přestaneme, protože jich tu je But I spousty just dalších. wanted to show the problem that confronts you. Já jsem jen nechtěl ukázat ten problém, kterému čelíme. It's not an insult to anybody. Není to We're at a facility here nadávka today, na nikoho. and I think there's about 5 churches scattered around us. A myslím, že tu je asi 5 církví, která Online, je we're in a large kolem nás. facility, and they hire halls at this facility, and there's several church functions going on today. Takže jsme na místě, teďka tady na tom camp meetingu, kde jsme na místě, kde oni pronajímají jakoby prostory a je tu dalších all asi 5 happy, církví. Všichni jsou Praising šťastní, God, chválí and Boha they all think they've got the truth, a všichni si myslí, že to je Bůh pravdy. just like us in our little room. Stejně jako my v naší malé And it's just místnosti. so easy to get things wrong, A je to tak jednoduché and mít to think věci that we špatně. know and we have the truth when we don't. Myslet si, že máme věci správně, máme pravdu, So když today, nemáme. number 2, Takže dnes, v čísle 2, there's plenty of things happening, je tu spousty věcí, co se děje, and a lot of them are wrong. ale spousty z nich je špatně. So Je that's why it's špatně. important to follow these rules. Takže to je to, proč je to Okay, so we've důležité got power následovat, používat ty pravidla.
Takže máme Number boj o two. moc. Číslo 2. You have to find something that's this theme, Musíte najít něco, and co it's not je that tvá straightforward téma. to do that. A není to tak jednoduché to udělat. It's easy to just throw out power struggle and it all looks good, but to get there isn't that easy. Můžete tam hodit boj o moc, ale není to tak jednoduché. What's important to Co je understand, důležité? Porozumění. we're here. Number Jsme 2. tady. It has to be close to me. We have to see today's telling you about the future. Musíme vědět, že dnešek nám říká něco o budoucnosti. Has to be the right theme. Musí to být správné We've téma. got that. Because there's plenty of things Wow. going on today. Spousty věcí se děje dnes. And no, Curtis didn't like this. A i když Curtisovi se to nelíbilo, I'm going to say 2 equals 3. řeknu 2 se rovná 3. The problem is when I say equals, Problém je, že když řeknu rovná se, it fixes in your mind because it's so simple. tak ve vaší mysli se to zaškrtne, že to je But we jednoduché. know they're not identical. Ale my víme, že nejsou si The reason why identické. it's important A důvod, proč to je to understand the důležité, connection between 2 and 3, porozumět spojení mezi 2 a 3, because 3 has to look like 2. protože 3 musí vypadat Going on at jako number číslo 2. 2. What's happening at number 2? Co se stalo v čísle 2? Tina. Question not related to what you asked. I have a So let's just finish this bit. If you can remember your question. Tak dokončíme první tohle, jestli můžeš si What's happening at pamatovat number svou 2? otázku. Co se stalo v čísle We 2? should all shout out the answer now. Nebo co se děje? Už bychom měli zařvat tu odpověď. Power struggle. Yeah? Boj o They're moc. not trick questions. Ano? Není to So at žádná... number 2, there's a power struggle. Takže v čísle 2 je to Now that power boj struggle o moc has a particular dynamic to it. a tento boj o moc má určitou dynamiku k tomu. Is the dynamic of the power struggle at number 2 Je ta dynamika toho boje o moc v čísle 2 the same as number 1? stejná jako číslo 1? Put your hands up if it's yes. Dejte ruku nahoru, pokud ano. Online, no one put their hand up. Online nikdo nedávejte Different, ruku yes? nahoru. Online Everyone says nikdo yes. nedal ruku nahoru. Je The to power jiné. struggle Ano? looks different to number 1. Takže ten boj o moc vypadá jinak než v tom čísle 1. And we know the power struggle in number 3 is going to be different to number 1. A my víme, že ten boj o moc v čísle 3 bude vypadat jinak než v čísle 1. And now we have nothing. A teď máme nic. We've just got 3 power struggles Nemáme nic. Máme 3 boje o moc and we can't connect them. a nemůžeme je propojit. So it seems to me, or I'm suggesting, Takže zdá se mi, nebo navrhuji, that the power struggle at number 2, že ten boj o moc v čísle 2 its relationship to number 3 is what? ve vztahu čísle 3 je co? Jo, ke vztahu čísle 3. Číslo 3. It's the same. Je to We'll stejné. call it the dynamics. Nazveme to The dynamikou. dynamic of the power struggle at 2, A which you can see. v té dynamice číslo 2 to That's not můžeme vidět. prophecy. It's not prediction. To není proroctví nebo It's in the předpověď. news. Je to v novinách. What you see now Co vidíte teď, is war. je válka. It's not climate change. Nejsou to klimatické změny. It's a power struggle between Je to boj o two moc kingdoms. mezi dvěmi Kingdom of God. královstvími Kingdom of Božím. Satan. a satanovým. Do we agree with that? Souhlasíme s tím. And that power struggle at number 2 looks very different to number 1. A ten boj o moc v čísle 2 vypadá hodně rozdílně než v čísle 1.
so different that you wouldn't even be able to connect them together. Tak rozdílně, že byste ani nebyli schopni je Everybody okay with spojit that? dokupy. Je to tak v pořádku? The magic or the key to doing all of this A ta magika nebo ten klíč toho, is that number 2 and number 3 are so close together, že číslo 2 a 3 jsou tak blízko sobě, we'll call it the dynamic. my to nazveme dynamikou. The dynamic of the power struggle at 2 Dynamika toho boje o moc v čísle 2 is the same as the dynamic of the power struggle at number 3. je stejná jako dynamika toho boje o moc v čísle 3. It's not the same. Není to stejné, haven't got vy anywhere. nemáte nic. To byste se nikam nedostali. It's based upon that assumption. Je to na základě tohoto předpokladu. I want to call it a thesis Chci to nazvat tezí. because an assumption is like a guess. Předpoklad je jakože hádáme. The reason why it's not a guess is A důvod, proč to what? není What makes hádáním, it co not a je to? guess? Co to nedělá tím hádáním? 1 to 3 would be a guess. 1 a 3, to by bylo hádání. Why is 2 to 3 not a guess? Proč 2 a 3 není? Jakože to Because? nehádáme. Že to není předpoklad. Because they're close together. Protože jsou blízko sobě. You got that? That's Chápeme? the key to unlock all of this. A to je ten klíč k tomu, aby to odemklo vše. So, if you want to understand what's going on at the end, number 3, Když chcete porozumět tomu, co se děje na konci čísla 3, has to have the exact same properties as the issue at number 2. musíte mít stejné věci, stejné vlastnosti number one. jako číslo 2. Ne But číslo with 1. respect to number 1, there has to be a power struggle. Ale s respektem k číslu 1 musí tam být boj o moc. And that power struggle A v tom boji o moc has, at number 2 and number 3, v čísle 2 a v čísle has 3 to be the same theme as number 1. musí to být stejný téma jako v čísle 1. That all sounds simple. To zní But it všechno depends what jednoduše, subject you want to go to. ale záleží na tom, do jakého předmětu chcete jít. Someone said immigration. Někdo řekl emigrace. If you want to go to immigration, you could do that. Pokud chcete jít do imigrace, můžete to udělat, But if you want to go to number 1 and say, this is not a story about immigration, ale pokud chcete jít do čísla 1 a říct, tohle není o this is a imigraci, story je to příběh about the great controversy or 2 kingdoms. o velkém sporu nebo 2 království. So number 2 must have that property. Takže číslo 2 musí mít to, tady But number tyto 2, vlastnosti. you have to see 2 kingdoms at war. Číslo 2 musíte vidět 2 království v boji, ve válce. Number 1, Číslo 1, we could say they're immigrants, my bychom mohli říct, že to but jsou they got their imigranti, citizenship. ale mají své občanství. 3 people, yeah. They're citizens. They're actually, I think they're almost Jsou to- princes of Babylon now. Jsou to občané, jsou to Definitely princové wise men. Babylonu teď. Určitě And only moudří muži. Babylonians can take that role. A Babyloné So nemohli now- tuto roli, It's a power struggle ale teď to je boj that's o moc, internal to Babylon. která je vnitřní v tom So that's Babyloně. why I said you could make an immigration story, but you could also make it not an immigration story. Takže jak říkám, vy jste mohli z toho udělat imigrační příběh, ale také jste nemuseli z Now, toho if dělat number imigrační 3, příběh. what is number Číslo 3? 3. Co je číslo Let's 3? show you the graphic. Ukážu vám grafiku. What's number 3? Co je číslo 3? So just read out what it says on the board. Jenom přečtěte, co se děje na tabuli. Sunday law. Nedělní zákon. We know the Sunday law
My víme, že nedělní What verse? zákon. Jaký verš? Book, chapter, verse. Kniha, číslo, verš. Is someone saying something to me? Or oh, is that translated? Book, Někdo řekl. Kniha, Daniel. Daniel. We've got some technical problem. Good. Máme nějaké Switch back technické in. problémy? Click back in. Daniel. Daniel? Battery. Patrik? Daniel. Daniel? Are we on the same page? Jsme na stejné 11. stránce? 11? 41. 41. She'll enter also into the glorious land. And many Že countries vstoupí shall be také overthrown. do slavné země Okay? a spousty budou So, the převrženi. Sunday law, Takže nedělní I'm zákon, going to do this backwards, udělám to zpětně, which is the wrong way, of course. což je špatným způsobem samozřejmě. Where is this power struggle? Kde je tady ten boj o moc? Where is the power struggle? At Kde je number ten 3. boj o moc? Číslo 3. The glorious land in the Ve USA. slavné zemi. So number 3 USA. is in the USA. Takže číslo 3 je v USA Number 1 is where? a číslo 1 je kde? In Babylon. V Babylonu. I call it the glorious land. Nazvu to So slavnou the zemi. 2 Ale 2, has to have the číslo 2, same properties. musí mít stejné Has vlastnosti. to be in a country Musí to být v zemi, where you have some internal struggle. kde máte nějaké vnitřní boje. And how do we know what country Jak number víte? 3 is? Now we're coming out of that and doing it properly. How do you know where Co je what country číslo number 3? 3 would Teď to- even be? Jak víte, co číslo 3 by vůbec bylo? You can follow all these steps like we did here. It said Revelation, it went all the way down. Jdete skrze všechny tyto kroky, jako zjevení a všechny tyto kroky dole. You'll get to the place where you can demonstrate that it's the USA number 3 and it will A be the dostanete USA number 2. Dostanete se na místo, kde můžete ukázat, že to je USA číslo 3 a USA číslo 2. We're not going to say something's happening in Timbuktu, Neřeknete, že něco se stalo which ve points té to something dvojce, in the USA. co nás, Can't do that. co poukazuje na USA, to So nemůžete what udělat. do we know today? Takže co víte dnes? There has to be a power struggle Musí tu být boj o moc between two kingdoms, mezi dvěmi kingdom of God, královstvími. kingdom of Satan, Mm, has to be happening in the Království United Božím a States královstvím satanovým. Musí se to dít v USA internally. vnitřně. And it's not immigrants that fighting. A nejsou to imigranté, co So we can get bojují. all of those properties today. Takže všechny tyto vlastnosti So all you need můžete to do dostat dnes. Co vy before the potřebujete, Sunday musíte law, udělat? pick Ohledně up the nedělního newspaper, zákona. see two něco s kingdoms novinami. fighting against each other Vidět dvě království, která bojují in proti the sobě United States. ve Spojených You know one státech. of them's good and one of them isn't. A víte, že jeden z nich je dobrý, jeden není. And once you just get to that stage, A jakmile se dostanete do it tohoto defines bodu, what number 3 will be. tak to poukáže na to, co je to číslo 3. So we could probably all do it if we wanted to right now, which we won't. Mohli bychom to udělat i právě teď, ale neuděláme. And the power struggle A ten boj o at number moc 3 v čísle 3 between these two kingdoms mezi těmito dvěmi at two královstvími levels, na 2 stupních, spiritual duchovním and human to human. a od But člověka k člověku. Nebuchadnezzar is both a human. Nabukadnezar je obojí člověk. No, Nebuchadnezzar is a human. Nabukadnezar je Thinks člověkem, they're a god.
and they're going to fight with a heavenly being and a human being. Myslí, že Bůh bojuje s těmi You get nebeskými all of that relatively bytostmi i s straightforward. těmi pozemními bytostmi, lidskými bytostmi. Just To look at it všechno je today, jednoduché. Podívejte se na to which was dnes. a couple of years ago. So we all Před understand that. If we all pár believe we're in lety. the Sunday law history, this is past when Všichni, that's today. všichni tomu rozumíte. Když řeknu dnes, to je minulost. Už jsme po nedělním zákoně. The reason why this is important Důvod, proč toto je is důležité, because it gives you the tools to accurately predict what number 3 will look like, what its properties will be. je protože vám to dává pomůcky k tomu, jak číslo 3 bude vypadat, jaké vlastnosti to bude mít. One more point, Ještě jedna pointa, and then I'll open up to questions. Tina had one, if it's not too late. pak to otevřu k This otázkám, power pokud nebude struggle příliš at number dlouhé. 2, Tento boj o moc v čísle it 2 has to have certain properties. musí to mít určité vlastnosti. Where did it borrow those properties from? Kud si to vypůjčuje ty vlastnosti? I just said borrow, which is not very good, but Říkám vypůjčuje, možná to není úplně dobré slovo. shout out. Zařvěte to? Number 1, I heard that. It gets the properties Čísla from number 1. 1. Má to od čísla 1. Z čísla 1. So, what are some of the properties at number 1? Takže jaké jsou nějaké ty vlastnosti v čísle 1? Because the properties at number 2 Protože ty vlastnosti have to be čísla the same as 2 number 1. budou stejný jako číslo 1. And when you pinpoint the property, A když vlastně připnete, zvýrazníte you'll ty see its present vlastnosti, fulfillment at number 2, uvidíte přítomný naplnění v tom čísle 2. and that will then dictate or control the property at number 3. It can't be No to pak bude, different. a to pak bude diktovat nebo kontrolovat vlastnosti v čísle 3. Nemůže to být rozdílné. Who didn't understand what I just said? Kdo nerozuměl tomu, co jsem právě řekl? Okay, so almost everybody didn't understand. Almost. 2 people didn't Téměř understand what I just všichni said. rozuměli, 2 lidé nerozuměli, co jsem řekla. Which bit did you didn't understand, Regina? Čemu jsi nerozuměla? The mic. Jakému kousku jsi My nerozuměla? my question isn't straightforward. It's just Protože your moje- last statement. I didn't understand. Sorry. Your last statement, what you said. The last step. Yes. Okay. A v tom posledním kroku, co jsi Curtis? řekla? Curtis? Are you saying that Říkáš, že things happen in number 2 věci se staly v čísle 2 and it reflects what happened in number 1? vlastně to reflektuje, As in it's co se stalo v čísle same. 1, ale nebylo to Yes. stejné. Then yes to that. Ano. Říkám ano and tomuto. then A pak, what you're looking for is the same thing in number 3. co hledáš, jsou stejné věci v čísle 3. Yes. So what's the Ano. difference? Takže jaký je tam rozdíl? But Why does the- number 2 become necessary? Proč číslo 2 je nezbytné? Because number 3 Protože číslo 3 is so far away from number 1, je tak daleko od čísla 1, you wouldn't be able to see the connection between the two. nebyli byste schopni vidět ty, Sorry, yeah, between the two of to them. spojení mezi těmi dvěmi, If you didn't have number 2. kdybyste neměli So- číslo 2. Takže, At number 1. Oh, question at the back? takže otázka vzadu. Tato. Okay. I think I see what's Are you asking me a question now or making a statement? or making Budeš se a mě ptát na statement otázku nebo dělat On what? tvrzení? on Tvrzení. Čeho? how 2 is close to 3, but we Got cannot. stop. Yeah. She's not even translating. She stopped. She hasn't even started.
Sorry. Tak 2 Start again je and blízko just carry 3, on. začni znova a pokračuj. So I think I get what's happening. Chápu, co se děje, myslím. For děje? we cannot just say what's going to happen at number 3, Že my nemůžeme vidět, co se stane v čísle 3, by just taking everything that happened in number 1 or jenom tím, co se děje v čísle 1. so number 2 is necessary, Takže číslo 2 je nezbytné, but it has to take its foundations from number 1. ale musí to vzít svoje základy, Then that's when mít you know nějaký ty that základy z čísla you'll 1 make a correct prediction to number 3. Jak je to, kdy budete předpovídat k tomu číslu 3? Yes. Yes. And number 1, Číslo 1 there's a law je to zákon, which dictates který diktuje, how to behave. jak se chovat. Is that a reasonable statement? Je to dobrý tvrzení? Some Rozumný rules tvrzení? Jsou tu nějaká that says pravidla, this is what you are required to do. která říkají, toto je nezbytné, Did aby si dělal. anybody break the rules? Pokud někdo rozbije tyto, I don't jakoby mean did they poruší tyto follow it or pravidla, not follow it. I'm not asking that. nemluvím o tom, zda to následují nebo Does everybody follow nenásledují. the rules? Všichni následují Yes. pravidla? Ano. All follow the rules. Ano, všichni následují ty pravidla. So if we take that idea Pokud vezmeme tento nápad, and then we bring it to number 2, přineseme tu k číslo 2, we say there are rules řekneme, že tu jsou to pravidla follow. k následování. And does everybody follow the rules? A všichni následují ty Yes. pravidla? Ano. So that means Takže to znamená, number 3 při číslo 3, in the power struggle, v tom boji o moc, one of the characteristics that you will know defines number 3 jedna z charakteristik, které víte, že budou definovat číslo 3, rules to follow, jsou pravidla k and it will be následování yes. a tam bude ano. So if I say there's rules Takže pokud řeknu, že to jsou pravidla that you follow, k we said následování, yes or we tak said řekneš no, ano, takže řekneme ano what nebo other ne. word could we use? Jaká další slova můžeme použít? When we think about law, Když mluvíme o zákoně. legal, Legální? Nebo is that how you spell it? Illegal? nelegální? Jak se píše nelegální? Legal or illegal? Legální nebo That's the nelegální? question. To je ta And the otázka. answer is A odpověď je? in the theme of the power struggle, the answer is what at number 1? V tom tématu, o tom boji o moc, jaká je odpověď? Číslo 1 Things nebo 2? done legally or illegally? Jsou věci udělány legálně nebo nelegálně? Put your hands up if it's legal. Dejte ruku nahoru, pokud to je legální. Put your hands up if it's illegal. Dejte věci nahoru, pokud to je nelegální. Nebuchadnezzar wrote a law Nabukadnezar napsal zákon and everybody followed the law. a všichni následovali ten zákon. Sorry? Doesn't matter. If you're forced to do it, makes no difference. Na tom nezáleží, pokud jste nucený If you to get the dělat, mark of the beast in your hand or your forehead, you get it. pokud máte znamení šelmy na svém Which čele means if nebo you get the ruce, seal tak of to God in your máte. hand or your forehead, you get it. A nebo máte Boha na svém čele nebo ruce, tak to máte. That's a different story. To je jiný příběh. If it's duress or not, it's still legal. The boys didn't say, we're going to write Zarozuměla some něco? new Tak to je to laws and samé follow those legální. ones.
někdo řekne, že napíšeme další zákony k tady těm, There'll be one law and everyone's going to follow that law, whether you agree or disagree with it. bude tam jeden zákon a všichni ho budou následovat a s tím souhlasíte nebo nesouhlasíte. I know we're out of time. Vím, že nám došel čas, Just to confirm what you've said, jenom abych potvrdil, co jsi it řekla. was legal for Nebuchadnezzar to make that law. Bylo to legální pro Nabukadnezara dělat Yes. tyto zákony? Ano. So I'm going to say legal. Takže řeknu, že to je legální. That's going to be the controlling theme for this line. To bude to kontrolující téma pro Where today, tuto linii. there's power struggles going on. Dnes je tu boj o moc, Today, který se děje, not literally. ne doslova. We've got some modeling of what that power struggle is. We've already described that. Máme nějaký model toho, jak to ten boj o moc vypadá. To už jsme Ruler to rozebrali. God, ruler to human, or subjects. Vládce Bohu, vládce člověku nebo předmětu. Is it legal or illegal? Je to legální nebo nelegální? Has to be legal. And therefore, because we're so close to number 3, Proto, že jsme tak blízko whatever čísla the 3, power struggle at number 2 is, a cokoliv je ten boj o moc v čísle that 2, is being managed legally, což je zvládáno the legálně, same power struggle, the power struggle has to be identical at number 3, ten boj o moc musí být and it identický has to v have the číslu same 3, properties. takže to musí mít stejné vlastnosti. I'm suggesting, not the only, Já I'm navrhuji, suggesting, this is how you get the properties of number 3. tohle je, jak máte ty vlastnosti v čísle 3. The better you are at this, the Lepší, jak more jste lepší guesswork v you take tomto, out. tak více toho hádání vlastně jakoby vynecháváte, nehádáte tolika. Methodology takes away assumptions. Metodologie bere pryč předpoklady. What was your question, Tina? I may or may not answer it. Jaká je tvoje otázka, If you Týno? remember. Možná ji odpovím, možná ne. I was asking about the power struggle. Chtěla I jsem was se zeptat o About the power struggle. tom boji o moc. Is it between the God and the people or Je to the subjects? mezi Nebuchadnezzar? Bohem a lidmi, Or between two kingdoms of this earth? anebo dvěmi královstvími na této zemi. The power struggle, depending on the story you're telling, Boj o moc záleží na tom, jaký příběh říkáte. is a great controversy Pokud to je velký spor between Satan and God, mezi Satanem a Bohem, Satan's agents Satanovi agenti and God's agents, a boží agenti, it's between Nebuchadnezzar je to mezi and Nabukadnezarem God, a and Bohem it's between Nebuchadnezzar a mezi Nabukadnerem and the citizens or the subjects. a těmi občany. So in our specific story, it's this. Takže v našem specifickém příběhu je to toto. So the king Takže král is fighting against God bojuje proti Bohu and controlling the citizens in a way that isn't right, or fighting against A kon- citizens. kontroluje ty občané způsobem, jakým to není správné, nebo bojuje proti těm občanům. You could just get that and develop it further and further, and it just gets closer and closer to the answer. Můžete toto vzít a vyvinout to dále a dostat se blíže k té odpovědi. Because God, there's only, when I say that, I don't mean literally there's only one God. There's only one side when it comes to the fight for God, with God. Je to jenom jedna strana, když to přichází k boji s Bohem. There's two types of citizens, aren't there? Jsou tu dva druhy občanů. Citizen 1 and Občané 1 citizen 2. a občané číslo 2. Citizen 1 will bow Občané číslo 1 se and pokloní citizen 2 refuses. a občané číslo 2 odmítají. That's the pokloní. power struggle. A to je ten boj o moc.
So we are seeing the same properties in number 2. Takže my vidíme stejné věci v čísle 2. That's a question. To je moje otázka. Yes, Ano. but yes is too simplistic Ale ano je příliš jednoduché. because you have to trust Zjednodušené. everything I've just got on the board there. Protože musíte jít I'm skrze not to proving všechno, co jsem dal na tabuli. But that Teď jsem I hope that answers your question. Doufám, že to odpovědělo na tvoji otázku. So Co když? would it be fair to say that in Daniel 2, Nebuchadnezzar has this dream, Kdybychom řekli, že v Danieli 2 Nabukadnezar má tento sen and he's currently king of a kingdom that operates in a specific way. a je král království, které funguje určitým způsobem, So we can just call that kingdom 1 můžeme to nazvat královstvím 1, because it operates in a specific way. protože to Because it funguje operates určitým in a specific způsobem, way. protože to funguje určitým způsobem, And then we get to Daniel 3 ale pak se dostaneme k Danielovi and 2 he says, I want a to on operate in říká, a different way. chce fungovat jiným způsobem. And because he changes the way the kingdom operates, Protože on mění to, jak království funguje, it's a new kingdom. je to nové So království. kingdom 2. Takže království And 2. so the struggle, I appreciate you said it's between Nebuchadnezzar and the citizens, A ten boj, oceňuji, že říká, že to je mezi but Nabukadnezarem could you a see it as občany, power struggle between two kingdoms? ale vidíme to jako boj mezi dvěmi It's a bit královstvími. difficult because Nebuchadnezzar is the same person, Je to náročné, protože Nabukadnezar je stejný but člověk. if you just see it as him wearing two hats, Když to vidíme jako člověka, který see it as him nosí wearing two hats. dvě čepice. My answer to your question Takže odpověď na tvoji is that otázku je, this is your study number 1. Tohle je tvoje studium číslo 1, A couple of days that you're going to do. které budeš dělat za pár dní. I don't think the group here nemyslím si, že skupina No. tady ví, that Nebuchadnezzar rules Nabukadnezar Babylon differently between chapter 2 and chapter 3. vládne Babylonu jinak jako v kapitole 2 a v kapitole 3. I don't know if they all have a consciousness of that. Nevím, jestli jsou si všichni vědomi toho. So you'd have to show that. Musel by si to ukázat. Okay. I want to thank everybody. Takže chtěl bych všem Let's close with poděkovat prayer. a pojďme uzavřít modlitbou. Holy God, we thank you Svatý Bože, my ti děkujeme, that you've guided and directed us through this hour. že jsi nás vedl a směroval skrze tuto hodinu. I thank you that you have taught me, Děkuji ti, že jsi učil mě and I pray that each of us have been benefited and blessed. a modlím se, aby jsme všichni měli z toho požehnání May each of us a remember benefity. the sacredness of this day, Ať si všichni pamatují svatost tohoto dne, as we enjoy each other's fellowship. jak si užíváme In Jesus' name we pray. Amen. tady to oslavování společně. V Ježíšově jméně se modlíme. Amen.